Ahojte, vítajte pri ďalšom diele podcastu Svet 2.0. Tentokrát tu máme veľmi šarmantnú hostku, Anežku Binkovú. Ahoj. Ahoj. Ide teda o spevačku, ktorá je známa už podľa mňa nie iba v regióne Záhoria v Senici, ale podľa mňa už aj tak celoslovenský a český, by som povedala. Dovolím si to tvrdiť toto teda. A Anežka, teraz ti vychádza aj nový album, 17. sme sa rozprávali, takže to už za naozaj veľmi krátky čas. A máš aj nový single. Áno. Tak ako vlastne vznikal tento album a prečo si sa rozhodla, že práve teraz je ten čas, aby vyšiel prvý tvoj album? No, tak ta myšlenka vznikla někdy začátkem roku a ani nevím proč. Já jsem si prostě jen tak řekla, že tak teď mám pár věcí napsaných, které se mně osobně zdály asi docela fajn a bylo by dobrý je prostě vydat, tak je pojďme vydat jako album, jako celek. Takže tak to vzniklo. Nějak jako spontánně úplně. A sú to skladby, ktoré sú, teda povedzme už niektoré možno staršie a budú tam aj nejaké nové skladby, ktoré ešte nemohli tvoji poslucháči počuť? Všechny jsou tam vlastně úplně nové. Já teda jako už nějakou dobu, asi třeba půl roku je hraju na koncertech, ale myslím si, že ještě se těmi koncerty neproflákly úplně všude, takže bych řekla, že 90% lidí, co je uslyší, tak pro ně budou úplně jako noví. A bude tam vlastne teraz aj nová pesnička Budži miluj, áno? Áno. Tak k tomu ste natáčali aj videoklip, ak sa nemýlim. Áno, áno. Poviem to, alebo spýtam sa možno práve na margo tohto songu a môžeš mi to opísať potom aj tak všeobecne, keď točíš songy, lebo máš už za sebou rôzne videoklipy. Tak ako vznikal tento a keď robíš videoklipy, snažíš sa to možno priamo fitnúť na tú danú skladbu? Určitě, jo, a zrovna Budži miluj, nebo videoklip k této skladbě, tak dělali kluci, se kterými už jsem jako pracovala, takže jsem věděla, co od nich můžu čekat, ten rukopis jejich prostě, co mi nabídnou a do té nálady té skladby se to podle mě hodilo. Abych pravdu řekla, tak celá ta myšlenka je z jejich hlavy, ne z mojí, já jsem potom jenom vymýšlela outfity a make-up a podobně, ale jinak jako to vytvořil někdo úplně jiný než já, takže za to přikládám vděk jim. Matěj Zicháček a Vojtěch Sukup. Asi teda taká, že rada spolupracuješ, hej? Že určitě. Nemáš k tomu výhrady, keď ti povedie? Určitě ne, já jsem ráda, když mě někdo trošičku navede, já se ráda nechám vést, protože jsem si jistá ve svém oboru, ale když je někdo z toho svýho, tak ať mi ukáže, jak to dělat a já, když tak jako když se mi něco nelíbí, tak řeknu ne, anebo naopak, ale ráda se nechám právě navést trošku. A ty už tvoríš vlastne piesne a dlho aj spievaš dlho sa venuješ hudbe, k tomu sa ešte dostaneme, ale teda mňa práve zaujíma, že keďže ide už o niekoľko rokov, kedy teda už by si možno mohla mať vydaný album, tak možno prečo práve teda teraz si povedala, že prečo to nebolo pred 5 rokmi, keď si začínala, alebo povedzme ešte pred 7? Tak ono, vydat album je poměrně nákladná záležitost, co se týká jako financí a před 5 lety jsem byla ještě poměrně mladá, tak a mladí lidi vědí, jaký to je prostě vydělávat peníze, takže to nebylo jen tak jednoduchý. A teďka naštěstí a jsem moc vděčná za to, že mám i nějaký sponzory, mám už teda v zádech někoho, kdo mi pomůže a můžu díky tomu právě vydávat i to album. Čo pre teba vôbec znamená tento debutový album? No, je to veliká věc. Fakt, jakože když se nad tím člověk zamyslí, mně když přišla první ukázka toho alba hotová, tak jsem seděla v autě a až mi bylo skoro do pláče, že opravdu slyším jako svoje hotové věci, které můžu vydat naraz v tom celku prostě a cítila jsem popravdě i nějakou hrdost na sebe sama, že jako jsem se po tolika letech konečně dopracovala k tomu, abych toto mohla udělat. A nečekám od toho vyloženě, že teďka se mi ozvou ze všech nahrávacích společností a bude z toho kariéra jak Lady Gaga, ale prostě, že jsem sama sobě dokázala, že to zvládnu, takže to pro mě znamená to album. A ako by si možno opísala celú tú atmosféru toho albumu, že čo tam môžu nájsť poslucháči? Řekla bych, že melancholická. Jedním slovem, a to tak jako i vystihuje, bych řekla moji tvorbu, že je to takový jako klidnější, jemnější. Na druhou stranu, ale je tam i skladba taková, hodně lidí, nebo ti, co na ní pracovali, vnímají takovou až jako třeba politickou. Nebyla tak úplně jako ta prapůvodní myšlenka té skladby, ale když to takto vnímá většina lidí, tak možná jsem to tak nějak napsala, ani nevím jak. Takže je tam i taková, potom je tam právě ta Budži miluj, ta je zase taková trošku už popovější a taková jako cílená víc na
na tu popovou scénu. Pak je tam jedna taková trošku intimní spověď moje a tak. Presne som sa chcela spýtať, či tam máš nejakého favorita na albume, ktorý by si povedal, že toto je fakt akože moja najľúbenejšia z tohto albumu. Teď se rozhoduju mezi dvouma. Ale jo, mám tam jednu, na kterou jsem jako hodně pyšná, na tu písničku a hrozně ráda ji hraju. A jmenuje se, uvidíte. Necháme sa prekopiť, veď aj o tom to je presne tak. A prezadíš nám aj názov tohto albumu? Budí miluj. Bude stejnomenné, jako je ten pilotní single z toho alba a je to i kvůli tomu, že mě to motto, nebo respektive tady to heslo, to budí miluj, je pro mě takový nevzácný, jak to říct. Má pro mě význam. A ráda bych ho právě šířila dál, to poslání té myšlenky budí, miluji. Tak proto. A povedala by si, že tento single je možno takou ochutnávkou toho, čo môžu čakať na albume? Určite jo. Tak potom dobre si vybrala, to tak charakterizuje medzi sebou. A čo ťa najviac inšpirovalo, keď si práve tvorila, a nie len teda tento album, ale povedzme celkovo tvoje piesne a texty a melódie, podľa čoho tvoríš? No, melodie to tak nějak přichází úplně samo, že prostě někde jdu a já si furt něco broukám v hlavě a sem tam z toho vznikne pár dobrých tónů, tak si to nahraju na telefon a potom si to třeba zpětně poslechnu a s tím už pracuju. A texty, tak to čerpám především asi z mýho aktuálního rozpoložení, co se ve mně odehrává. Ať už je to pocit štěstí, nebo že si něco přeju, nebo naopak, že mě prostě něco štve a trápí. A často čerpám z příběhů, co mi říkají lidi kolem. Hlavně teda jako ti nejbližší pro mě, že se jim něco odehrává, tak nad tím přemýšlím, co bych jim třeba poradila nebo neporadila a tak nějak se to tam prostě uskupí a vznikne písnička. Práve mňa to tak fascinuje, lebo ty si veľmi taký veselý, taký optimistický človek a ty keď povieš, že tvoríš vlastne melancholické skladby, že je to možno aj taký trošku tvoj protipol, ale povedala by si, že je to niečo, čo máš v sebe možno také aj skryté a takto to dávaš do tej tvorby? Alebo... Vidíš, to mě nikdy nenapadlo, ale já mám pocit, že řekla bych, že jako moje hudba mě odráží i to, jak se, nebo ty texty a i hudba, odráží to, jak se chovám a jak vystupuju. A optimistická. Je pravda, že já nedávám moc najevo, když mě něco trápí, tak to jakože mezi lidma, protože se nerada šťourám v mých pocitech a vztazích, ale na druhou stranu ráda poslouchám, co mi kdo říká a šťourám se v těch vztazích ostatních. Takže to tak, ano, může to působit, že mi to není přirozený být taková smutná, ale já, když jsem sama, tak si tak jako ráda popřemýšlím nad vším do hloubky až někdy moc. A potom právě vznikají texty. A to sme vlastne radi, áno, lebo bez toho, že by si sa takto možno šperala aj v sebe a počúvala aj druhých, by nevznikali takéto klanoty, takže to nás veľmi teší. Ty si vlastne začínala už dávnejšie túto tvoju tvorbu a celkovo nejaký ten prístup k tej hudbe si mala možno, že od malička, ale skús opísať tú tvoju cestu, kedy sa to začalo tak nejak tebe hromadiť, že si povedala, že ja sa asi tej hudbe naozaj chcem venovať. No, já si do dneška pamatuju jeden okamžik ze školky, kdy jsem stála se svou tehdejší kamoškou, spolužačkou a říkala jsem jí, já budu zpěvačka. Ona mi říká, ty nebudeš zpěvačka, že já budu zpěvačka. Do dneška si to pamatuju, tak já jsem si toho teda dostala a snažím se už teda od školky s tou myšlenkou tak nějak pracovat. Ale jak jsme se bavili ještě než jsme začali natáčet, tak jsem ti říkala, že jsem trošku lajdačila ve škole a i přesto, že jsem chodila do základní umělecké školy na několik nástrojů, tak jsem nikdy nic nedokončila, protože jsem právě byla taková docela jako lajdačka. No, ale jinak mě ta hudba fakt jako provází asi od 5 let, od 6 možná, kdy jsem začala hrát na flétnu, jako většina dětí. A tam si potom vlastne začala hrať, predpokladám, aj na gitaru v nejakom veku asi, lebo však tu v podstate vystupuješ s gitarou doteraz. A potom si sa nejakým spôsobom ocitla, ja zabrdnem aj do tejto témy, a teda aj v Československu má talent, ak si dobre spomínam, že? Áno. Povedz nám o tom trošku viacej. Československo má talent je super zkušenost, super zážitek. Doporučuju to všem, kteří chcou něco tvořit, kteří chcou ukázat, že prostě něco dělají a chtějí se tím živit. Takže určitě to doporučuju. Na druhou stranu na to
Ne, že nerada vzpomínám, ale prostě se za to trošičku stydím, protože jsem tím, že mě tam bylo opravdu 17, tak takhle zpětně se tam vnímám jako strašný dítě. A byla jsem tam hrozně nervózní, úplně zbytečně, protože všichni tam byli hrozně fajn, včetně porodců a prostě bych to celý udělala dneska jinak. Ale nikdy bych, určitě bych do toho vždycky šla znova. Tak. Inak podľa mňa to je také prirodzené, že vždy, aj keď sa pozeráš na svoje staré fotky, tak si povieš, že aká som bola trapná, že? Ne, na staré, aj teďka si říkám. Áno, aj teraz, že vlastne, že je to niekedy vlastne jedno, ale že v konečnom dôsledku tie zážitky a tie skúsenosti nás nejakým spôsobom formujú. Určite. A máš pocit, že aj Československo má talente nejako vystredilo, pomohlo ti možno v tej hudobnej nejakej kariére? Určitě. Co se týká, jako kdyby, říká se, že televize je nejlepší reklama a to prostě platí i o tom Československo má talent. Tehdy vznikl jakýsi největší boom kolem mojí muziky. Takže to má funkci aj dobrýho PR. No a teda povedz, ako to prebiehalo, nejakým spôsobom sa ti ozvali nejaké možno nahrávacie štúdia, alebo ja neviem. Já jsem tehdy zůstala v kontaktu s Jarem Slávikem, ten mi musím říct docela dost pomohl, co se týkalo jako různých článků o nových singlech a videoklipech a podobně. A tehdy byla spousta rozhovorů v různých rádiích, fakt jako napříč spíš Českem než Slovenskem, ale bylo to tehdy jako funkční velice. A ako si spomínaš, tam si bola veľmi mladúčka, sama si povedala, ako si spomínaš na tie tvoje tínedžerské, povedzme, časy, keďže my teda aj ako Senica 2.0 reprezentujeme mladých ľudí, tak možno aj pre nich, ktorí by nás počúvali a chceli by sa možno dozvedieť viac v oblasti tvorby hudby, alebo teda ako vlastne ten hudobný priemysel funguje. Ako si spomínaš na seba v takomto mladistom veku, že či si tam stále mala tú chuť tvoriť, či tam nebolo niekedy možno aj taká nechuť, že si povedal, že nechcem, toto nebude fakt pre mě. Určitě jsem měla takový, jako bylo to nahoru dolů a ono, jako kdyby ta muzika a celkově toto umělecké odvětví, tak vyžaduje spoustu trpělivosti a i píle, protože to nepřichází ze dne na den ani z roku na rok. Fakt, jako když se podíváte na ty největší hvězdy, kterým je dneska třeba 35, tak se dozvíte, že fakt muziku dělají třeba od 10. Aktivně píšou, hrají a podobně, takže je potřeba u toho vytrvat. A s tím jsem měla samozřejmě asi největší problémy, že jsem v těch 18 čekala, že tak co, už jako to tady mi to padne k těm nohám a já budu dělat to, co chci. A furt to trvalo a furt to trvá, a ono to asi bude trvat prostě navždy. Vždycky to bude chtít tu práci a tu odhodlanost. Takže když už se pro to člověk rozhodne, tak u toho musí vytrvat. A to mají sportovci, lékaři, zubaři. Tak jak všude. A čo by si teda možno poradila svojmu mladšiemu ja? Čo by malo robiť inak v oblasti hudby, keby si to teraz mohla vrátiť naspäť? Buď trpělivá, víc makej, protože člověk fakt čeká často to, že to prostě přijde samo. Takže víc makej a míň se boj. Protože i ten strach, ta nějaká jako záklapká tendence držet se zpátky, ta průbojnost je fakt jako potřeba. Nebát se přijít a říct, já prostě tady vám teďka budu hrát a hraju. Takže je potřeba být průbojný. Ono je hlavně podle mě asi velmi důležité mať aj to sebavedomie však. Určitě, to dělá fakt jako hodně. Zažila si aj také vystúpenia, kedy si povedala, že, alebo teda možno aj v minulosti, že si to sebavedomie povedzme nemala, ale že si ho nějakým způsobem nadobudla? Určitě jsem ho neměla a já osobně tak to veřejně přiznávám, že sama se sebou stále bojuju, ale myslím si, že to tak má většina žen, že fakt jako ty naše hlavy kolikrát úplně zbytečně řeší něco, co není potřeba, ale jako když mi bylo ještě těch a ještě možná kolem 20 těsně, tak s tím sebevědomím jsem určitě bojovala hodně a nabila jsem ho nejvíc asi po příchodu syna. Fakt jsem se stala mámou, tak nějak jako některé věci člověk jednak přestane řešit, nemá čas řešit a potom člověku dojde, jaký jsou to malichernosti. A teda keď už spomínaš synčeka, tak ako je to byť mamou a zároveň tvoriť hudbu a byť zpěváčkou? Je to super. Já musím říct, že mám naštěstí kolem sebe fakt jako spoustu lidí, kteří jsou ochotní jet s náma na koncert, takže jsou prostě s tím naším malým během té hodiny, co hraju,
nebo dneska už je to docela velký kluk, tak zvládne vydržet třeba s babičkou nebo s tetou, takže jsem hodně vděčná svojí rodině za to, že mi to umožňují, protože nebýt jich, tak bych musela pravděpodobně řešit nějakou chůvu a to by se mi asi nechtělo. A co se týká tvorby, tak neřekla bych, že se to nějak odráží vyloženě v těch textech, jakože vím, že hodně maminky potom píšou skladby o svých dětech a o tom, jak je milují, což je hezký, ale ve mně to zatím takto jako nepřišla tato, ne že potřeba, nepřišla tato myšlenka napsat tento song pro dítě. Takže dá sa to sklbiť a teda aj materstvo, aj nejakým spôsobom skladanie skladieb a nemusí to byť len, že vlastne počúvaš Míra Jaroša napríklad stále. Ne, určitě to nemusí být takto. Ono naopak, já mám pocit, že možná právě tím, že se třeba to sebevědomí trošičku zvedlo, tak jsem se i víc jako otevřela v těch textech a nebojím se zabřehnout do různějších témat, než když jsem právě byla mladší a držela se hlavně většinou láska, rozchod, láska, rozchod, všecko hezký, růžový. Teďka už to je takový různorodější. A ono v končnom dôsledku asi keď si zoberieš, tak ono je to takým našim hlavným bytím nejakým spôsobom tá láska, že ono to nájdeš v podstate v každom jednom texte, a či je to láska k kamošovi, a k nejakému partnerovi, alebo k práci, ja neviem. Určite. Ale že veľa sa tam asi vyskytuje práve tento motív. Love songu je podľa mňa nejvíc, aj když love songy nebo rozchodový songy, tak napodobno. Asi to isté. No a dobré, ale tak povedzme si, že asi to nebolo vždycky jednoduché napísať nejaký text a nejakú skladbu. Ako sa človek dostane k tomu, že tie skladby začnú v určitom momente tvojho života dávať zmysel? Že to nie je len nejaký text na papieri, ale že si povieš, že tak toto by mohlo ísť aj do pesničky. Ježiš, tak to vůbec nevím. Já fakt, abych se přiznala, když tvořím, když píšu, nebo skládám zrovna už tu věc, tak kolikrát je to úplně jak stav nějaký, ne že opilosti, ale že prostě nějaká taková euforie je v ten okamžik, že si vůbec neuvědomuji, co dělám a pak si to třeba po 3 dnech poslechnu a že to je docela fajn, nebo prostě to stojí za prd, tak to nechám ležet ale ani nevím vlastně, jak se to děje kolikrát. Ono je to zaujímavé, lebo nám laikom to príde také trošku fascinujúce vlastne, lebo tak nevidíš do tej hlavy toho umelca. No, ta hlava umělce je taková zajímavá často. Že by som tam zabludila, keby ano. sa tam idem poprechádzať. Myslím si, že by se to mohlo stát. Mala si počas svojho dospievania možno aj teraz nejakých takých svojich idolov alebo interpretov, ktorí ťa inšpirovali na tej tvojej hudobnej ceste? Asi vysloveně nemám úplně takto, že nejoblíbenější zpěvačku nebo tak. Já mám ráda Queen kapelu a v tomto odvětví tak jako tu starší muziku trošičku. Ale že by mi vyloženě byl někdo inspirací a řekla bych si, že chci být jako Taylor Swift například, která je asi taková podobná tvorba, ty její začátky, tak to jsem to neměla. Dobre, a teraz vlastne, keď hovoríš, že ťa v podstate nikto nejakým spôsobom neovplyvnil, tak ideš s takou svojou cestou, hej? Máš pred sebou ten svoj nový album, čo je taký veľký milník, na to sa veľmi tešíme, určite s tým budeš pravdepodobne aj koncertovať, potom ďalej budeš mať nejaké turné, predpokladám? No, kolem Vánoc budeme dělat křest v rámci jednoho vánočního koncertu, ale vyloženě jakože s albem, tak ještě není plánovaný tour. A kam by si chcela potom, povedzme, po tomto albe, alebo tak všeobecne do budúcnosti smerovať hudobne ďalej? Určitě vydávat dál, protože album bude EP, to znamená, že to bude kratší stopáž, než běžně alba mají, takže buď rozšířit to album, anebo prostě zase jednotlivě vydávat skladby, ale každopádně určitě prostě takto nahrávat, vydávat, koncertovat. A furt dokola. A máš nejakú takú ašpiráciu, ktorú by si povedzme, že v živote chcela dokázať a povedala by si, že ja neviem, vypredáš O2 Arenu a vtedy vieš, že you made it, že tuto si dobre. Asi ne, ono je to jako klišé možná. Myslím si, že to říká spousta umělců, že není pro mě teďka důležitý vyprodat O2 Arenu v nejbližších 10 letech. Každopádně, když se to člověku povede, tak si myslím, že to musí být neuvěřitelný pocit. Takže jednou snad teď momentálně prostě dál tvořit a ne doufat, ale snažit se o to, aby se ta muzika dostávala prostě mezi lidi. EPčko, ktoré teda teraz vyjde, bude aj vo fyzickej podobe. Áno, určite. A ako vnímaš ty? Máš pocit, že je to teraz v dnešnej dobe ešte také, že má to svoj význam, keď už tie pesničky nájdeš aj teda na Spotify, Apple, hoci kde? Či to ešte stále tí ľudia preferujú? Hodně starších lidí si o to říká, starší myslím třeba 60.
A je to i tak nějak jako kvůli sobě. Je to líbí se mi ta představa toho, že to můžu prostě hmatatelně držet, to svoje album, takže je to i pro mě, i pro pár fanoušků, doufám. A to isté vlastne sa mi naskytá otázka na margo tých videoklipov, lebo tiež v dnešnej dobe, akorát včera som sa s kamoškou o to rozprávala, že kedysi, keď bolo MTV, alebo proste, ja neviem, hociaké takéto rôzne kanály, kde teda sa púšťali očko, kde sa púšťali videoklipy, tak my sme to pozerali. Každý jeden videoklip sme poznali, ale dnes už to úplne asi nie je. Samozrejme, že si na YouTube pustíš svojho obľúbeného interpreta, teda pustíš si ten videoklip? No, asi určitě si myslím, že videoklip a ani teda ty CDčka hmotný už nemají takovou sílu, jako tomu bylo třeba před těma 10 lety. Ale já bych řekla, že to k tomu tak nějak prostě patří a ve dnešní době, kdy je všechno umělá inteligence a všechno se dá vygenerovat počítačově a podobně, tak si myslím, že je fajn, že dovedou ti umělci, ať už jako muzikanti, anebo třeba právě kameramani a režiséři ukázat to, že se to furt dělá, že se to dá dělat bez těch počítačových efektů a podobně, jako zůstat člověkem a dělat tu lidskou práci, i tu uměleckou lidskou práci. Určite umenie je výsada ľudí a podľa mňa by to asi také malo zostať, aby to naozaj nebolo len, že teda nejaké obrazy teraz v galerii budeme pozerať len teda namalované od AI, takže určite s tebou súhlasím. Já si myslím, že je velká škoda, že to tak jako upadá, ta lidskost v té práci, ať v jakékoliv práci, takže jsem vlastně ráda, že ten videoklip můžeme vydat, nebo jsme vydali i přesto, že už nemá takovou prostě tažní sílu, jako tomu bylo dřív. Hovorila si, že budeš teda aj ďalej koncertovať, či v podstate koncertuješ aj teraz. Ešte si mi predtým hovorila, že zase budeš mať nejaké koncerty, myslím, že zajtra, nie? Si spomínala? Jo, zítra. No. Takže si celkom vyťažená. Máš aj nejaké také obľúbené koncertné zážitky, ktoré si so sebou tak nosíš? Nevím, jestli je vyloženě ten nejoblíbenější, co mě teďka jako první napadl, ale je to asi takový největší fópa, co se mi stalo na koncertě. Já nevím, jak moc mladé publikum se dívá i na tento podcast. Každopádně jsem tak jednou měla vánoční koncert, stála jsem na tom pódium, tak to pod pódiem stálo třeba 20-30 dětí a bylo tak 14 dnů do Vánoc, já jsem se tak na ně podívala a říkám, tak co, už máte dárky nakoupený? A teď se zadu jenom ozvalo, že dárky nosí Ježíšek a tehdy jsem prostě 20 nebo 30 dětem, nevím, jestli vylepšila Vánoce, ale rodičům možná usnadnila vysvětlování s dárkama, s Ježíškem. Tak to je takový moje asi nejvíc ukotvený zážitek z koncertu. No, toto mě hodně utkvělo. No podľa mňa museli byť hlavne rodičia veľmi kreatívni a vymýšľať si, že vlastne oni tomu Ježiškovi pomáhajú s tým nákupom, že a on to potom doručuje, hej? Nevím, jak to tehdy vysvětlili, nevím, jestli ještě někdy byli tito návštěvníci na mém koncertě, ale no, tak stalo se. Ale mrzí mě to. Ako pevne verím, že ktokoľvek to teraz pozerá a teda bol prítomný pri tomto zážitku, tak ti to odpúšťa. Ja doufám. A teda koncerty, ako sa ty cítiš, keď vystupuješ? Ako vnímaš tú tvoju úlohu speváčky, práve keď si možno pred tými stovkami ľudí, ktorí tam stoja a idú práve na teba počúvať? První 2 písničky se cítím dost nervózně, fakt. A hrozně, nebo fakt je to na mě poznat, prostě bych řekla v ten okamžik. Nebo minimálně ti, co mě dobře znají, to poznají, že jsem nervózní. Pak to trošku opadne a v ten okamžik mě to začne moc bavit, protože myslím si, že v těch věcech prostě mám, nebo v těch písničkách je nějaký poslání, který chci lidem předat. A zároveň mě baví lidi bavit, i když se to takto možná nezdá, tak já mezi těma písničkama dost vykládám a řekla bych, že i dělám jako různý vtípky, že se to publikum směje, což je pro mě potom fajn a i se mi vlastně líbí, když potom třeba někomu ukápne slza, že možná prostě to potřeboval slyšet, to, co jsem řekla nebo zaspívala, takže mě baví a je pro mě důležitý v těch lidech vyvolávat emoce a myslím si, že se snažím předávat ne zlý věci, že se snažím prostě tak jako nabídnout ten únik od té reality a nějaký klid a pohodu. Takže se cítím tak jako, že ve svým živlu. A spomínaš si aj na svoj úplne prvý koncert, ktorý si absolvovala? Já nevím, jestli je úplně první, asi jo. To bylo pravděpodobně ještě na základní škole. My jsme tam vždycky na konci roku měli takovou jako velkou besídku a to všech třeba 300 dětí přišlo do sportovní haly
A já jsem tam na strašně špatný ozvučení, kdy se to ozývalo přes celou halu asi 5krát potom zpětně, tak jsem zpívala, myslím si, že to byly Ptáčata od Nedvědů tehdy. To asi mohl být můj první koncert. A to mi bylo 11, možná 10. Takže dosť dlho vlastne už sa takto venuješ hudbe a vlastne už koncertuješ v podstate naozaj nejaký ten rok. Už jo. A ako vnímaš teda z pozície aj toho, že vlastne vydávaš práve ten debutový album a teda hudbe sa venuješ už dlhé roky, ale sama si to spomínala, že naozaj je veľmi ťažké sa presadiť, je veľmi ťažké, ako keby, že niekedy má človek pocit, že keď to tak vidí, áno, nejaká pesnička alebo spevačka a zrazu vystrelí a máš pocit, že to bolo vlastne úplne nečakanie, ale ono sa za tým roky drvia práce. Máš pocit, že to presadzovanie v tej hudbe je práve také špecifické oproti iným odvetviam a možno práve na Slovensku? Já bych řekla, že všechny ty odvětví jsou stejně těžký, akorát do toho tolik nevidím, když třeba je tanečník nebo malíř, který se chce prosadit. Každopádně dneska fakt v době těch sociálních sítí, já bych řekla, že je tolik talentovaných lidí a tolik možností to ukázat, že už je toho možná společnost fakt jako přehlcená, přesycená a aby byl někdo jako extra a aby právě on vystřelil, tak to dneska není podle mě vůbec jednoduchý. A ja som zapomínala, aká bola otázka. No ja na to nadviažem, nevadí, že ako sa možno práve, že ty snažíš odlišiť možno od tých ostatných, aby si ťa tak zapamätali, vieš? Lebo asi musíš mať nejaký svoj rukopis v úvodzovkách. Já vyloženě jako nemám nějakou taktiku, jak se odlišit. Někteří si určitě řeknou, že je to vizáž, což jsou teda vlasy. To je spíš, to bych nepovažovala jako snahu o odlišení se, ale spíš o to být právě autentická a přirozená. A v tom bych řekla, že je moje asi jako největší síla, že se snažím si na nic nehrát. Fakt jako prostě tak, jak přijdu, tak jsem. A stane se mi, že prostě něco zapomenu v písničce a v půlce písničky přestanu hrát, protože jsem prostě zapomněla. Tak to těm lidem řeknu a buď se zasmějou, nebo nereagují. Prostě to tak ten okamžik je. Takže ta autenticita je podle mě jako je nejvíc. Protože být všichni stejní, tak kdo potom bude inej. Toto sa mi veľmi páči a ja by som teda na to nadviazala. Pevne verím, že budeš komfortná s tou témou, ale teda to asi vieme, však sme vlastne videli aj v Československu má talent, že si tam spomínala teda, že trpíš alopéciou. A mňa sa to veľmi práve páči, že neuvažovala si nikdy nad tým, že by si sa práve možno, že si dáš paruku a budeš, ja neviem, akože tak sa prezentovať ako možno nie úplne ty, ale možno práve niekto, kto by bol možno pútavejší pre to publikum, tak to poviem. Tyjo, tak to mě jako nikdy mě nenapadlo, že bych si vzala na koncert paruku. Od té doby, co jsem paruku přestala nosit, tak mě to nikdy nenapadlo. Spíš mě to v souvislosti s tím, že občas je vyčerpávající, jak lidi fakt jako třeba zírají na tu hlavu, nebo když jako někde procházím i na ulici, hlavně na ulici, tak je to takový, že si člověk říká, Pane Bože, že ve dnešní době, kdy je tolik zvláštností všude, tak proč na mě zrovna teďka cílíte? Takže občas si spíš z toho důvodu říkám, že bych si tu paruku nasadila. Ale na koncert, jakože vytvořit nějakou takovou show, jakože úplně něco jiného, že bych měla dvojí život, jak mývala Hannah Montana. Ano. Tak to bych možná mohla zkusit, ale zatím mě to nenapadlo. Tak som ti dala teraz taký dobrý podnet, lebo práve to mi je veľmi sympatické, že vlastne ukazuješ takú tú naozaj svoju pravú tvár, takú autenticitu a myslím si, že je to veľmi dôležité aj v dnešnej dobe, obzvlášť pri mladých dievčatách, ktoré možno práve, my sme sa o tom tak kulárne bavili predtým, ako sme začali natáčať, vidia všade také tie umelé možno výrazy a celkovo takéto správanie a že je krásne, že vlastne ukazuješ, že sa to dá takto, že vieš byť svoja. Jo, jako co se týká mých vlasů, tak s tím jsem asi nikdy neměla problém, že vadí mi na mě tolik věcí a mnohem víc a toto je pro mě prostě tak nějak jako přirozený, že zrovna ty vlasy vůbec jako neberu v potaz. Ale jako jinak často zkoumám sebe sama a hodnotím a mám dost výtek vůči sobě, takže je paradox, že možná pro někoho to může být jako, že wow, tak to je super, tak chodí bez paruky a nestydí se a přitom potom řeším jiné věci. Inak ale to tak býva, hej, že väčšinou si aj tak všímame vlastne to, čo si nikto iný nikdy nevšimne, nie? Ale my to na sebe vidíme, takže akože úplne tomu rozumiem. Máš aj možno v sebe také niečo, že čo by si robila, keby si nerobila hudbu? Přemýšlela jsi někdy nad tím? No, právě, že nad tím přemýšlím a v poslední době docela často, protože synem příští rok už by měl jít do školky a dostala jsem nedávno tuto otázku, že co se teda chystám dělat. Já říkám muziku. Jo, ale jako kdybych nedělala muziku,
Jako já se nebojím práce, ani se nebojím toho, že bych se o sebe nezvládla postarat, takže možná nějakou obchodačku, že bych někde něco někomu prodávala. Ale tak ty si je taká usmívavá, víš, taká príjemná, to by bylo sedělo, ty by si je dobře prodávala. No jenže mě by možná řekli nechcem a já bych řekla dobře, tak nic a šla bych, že já tam nemám takový to, že ale jo, to potřebujete, tak to bych asi bych to nezvládla dělat. Já nevím, co bych dělala. Já jsem taková, já bych potřebovala někde v těch uměleckých vodách se aspoň udržet, protože jako asi si nedovedu představit sedět v kanceláři a dělat papíry a účetnictví, to by všichni byli v mínusu pravděpodobně, protože mně to tam moc nejde. No, to by bylo. Učitelku ve školce bych taky dělat asi nemohla. A vidíš, na to by si sa mi například hodila. Já takto veřejně přiznávám, že já s dětma moc neumím pracovat, takže... Tak ale zase to je vlastne úplne krásne, že si sa v podstate v tom tvojom hudobnom smere od malička našla, že aká je to výsada vlastne tvoja, že si nikdy nemusela premýšľať nad tým, že čo v živote robí, lebo si hneď vedela, že toto je ten smer. No a já se ho musím držet, protože vidíš to, že já bych nemohla asi ani nic jiného dělat. No a teda povedz, tvoji rodičia možno ako na to reagovali, keď, vieš, lebo kedysi tak panovala nejaký taký taká idea, že teda tým sa neuživíš, hej? To vždycky rodičia hovorili, ježiš, tak daj si nejaký B-plán, že toto aspoň choď na vysokú, neviem niečo. Tak naštěstí pro mě, tak můj táta je moderátor a dělal v rádiích a moderuje akce a plesy, takže on jako kdyby je tady z toho odvětví, kdy mu rodiče říkali, že tím se neuživíš, že to není práce, takže měl to pochopení pro mě. A mamka je právě obchodačka, ale taky toto jako asi možná viděla, že to je to pravý ořechový pro mě, takže všichni vlastně celou dobu jsou za mnou a fandí mi v tom. Takže možno aj práve preto si v tom vlastne tak dlho vydržela a tak ako keby, že stále držíš a stále držať chceš, lebo máš za sebou možno práve tých ľudí, ktorí ťa tak veľmi podporujú. Určite jo. A povedz, aký hudobný žáner je tebe teda najviac sympatický? Ty už si spomínala aj teda, čo najviac tvoríš, aké sú tie skladby, ale teda skús možno tak opísať, že aj pre toho, kto ťa nepozná, nepočúva. Pro mě je určitě nejvíc specifický, píšu právě pop folk, i když bych ráda občas třeba přitvrdila nebo vystoupila právě tady z těch zajetých kolejích mí a zkusila napsat něco třeba i rockovějšího, řekněme, ale já to prostě neumím. I když se snažím, tak prostě vždycky to dopadne u toho folku, u toho lehkého popu, i přesto, že mám ráda muziku třeba rockovou. A nepremýšľala si nikdy v živote, že by si chcela možno robiť aj nejaký iný žáner? Ano, určitě, já bych ráda, jenže to by mi tu věc asi někdo musel napsat, protože já mám pocit, jaký jsem napsala od vás, šílený, a potom to někomu zahraju, dám poslechnout a oni mi řeknou, jo, to je takový tvoje, tak to ty prostě tvoříš. A já, že ne, to je něco úplně jiného. A přitom je to asi vždycky fakt jako prostě to tak jako nějak je, ten můj rukopis. Dobre, čiže asi máš aj nejaký taký svoj podpis, ktorý už je ako keby typický pre teba, že vlastne tým pádom už aj tú skladbu, ktorú máš, alebo tie skladby, ktoré za sebou máš, sú ako keby pre teba také ušité. Že možno, že už si ťa ani ľudia nevedia inakým spôsobom predstaviť v tej tvorbe a že vlastne toto je to, prečo si možno aj taká medzi tými ľuďmi známa. Že sú tie skladby také sympatické. Presne ako si spomínala Taylor Swift, ktorá má svoj žáner a asi by nevedela úplne robiť metal, hej? Tak aj ty to máš možno tak nastavené. Asi to tak prostě má být a možná potom v životě přijde nějaká událost, která to změní a změní se můj žánr. Těžko říct, každopádně teďka je to prostě takto. Máš aj nejaký taký hudobný vzor, som sa pýtala, akože interpreta, ale skôr možno niekoho, s kým si vieš predstaviť tú spoluprácu, že si povieš, že s týmto by som chcela mať niekedy v živote feat pesničku. Jo, určitě. Moje platonická láska je dlouhodobě David Koller. Když teda máme zůstat v odvětví české a slovenské muziky, tak určitě je to David Koller. A možná Tomáš Klus. No, asi jo. Ze Slovenska, abych se přiznala, tak asi mě úplně nenapadá teďka jako někdo, s kým bych chtěla mít duet, ale právě z Česka jsou to tito dva. Tomáša Klusa som zažila teraz prvýkrát na Cibula Feste a vlastne úplne chápem, teda, že by si s ním chcela mať lebo pesničku, lebo akože je to veľmi energický človek a naozaj tie jeho skladby sú perfektné. A mám pocit, že má aj veľmi taký podobný žáner takého písania ako ty.
Taký veľmi taký živý, ale zároveň taký veľmi akože ľudský, osobný. Jo, tak on má hodně to písničkaření a hodně obsáhlý ty texty a v tom jsme si možná podobní, že toho ze sebe potřebujeme dostat hrozně moc naraz. A teda teraz, prepáč, mi vypadla otázka. Potom poviem ináč Marekovi, nech to vystríme. Úplne som chcela na toto nadviazať, ale úplne ma to vykolajilo, ako oni vieš, tak som teraz nevedela, čo sa deje, tak ma to úplne vykolajilo, vieš, som teraz začala pozerať, že Ježiši Kriste, čo sa to deje, lebo som videla, že oni vyzerali ako nejakí záchranári, alebo čo... No, tak som kúkala, že ježiš, no, tak ma to úplne vykolajilo. Čiže Tomáš Klus a teda... A môj... Hej, áno, a toto som sa chcela, prepáč, ideme znova. OK, čiže spomínala si v podstate, že takúto hudobnú českú scénu a ty teda vystupuješ ale aj na Slovensku aj v Česku, nemýlim sa. Áno. Je medzi týmito možno krajinami a ľuďmi, ktorí ťa chodia navštevovať, pozerať nejaký rozdiel? Určitě. A kdybych to ještě mohla posoudit i z hlediska Češka žijící na Slovensku, tak je v těch našich mentalitách prostě rozdíl. I přesto, že jsme kdysi byli prostě jedna zem, tak to už je dávno podle mě za náma, protože fakt jako jsme rozdílní. Češi bych řekla, jsme takový víc od rány, takový jakože to sezení v té hospodě, poslouchání kabátů a tak, to nemyslím zle, prostě jsme takový a já to mám hrozně ráda. A Slováci jsou takový uhlazení, takový prostě, ale taky za to umíte zabrat, každopádně řekla bych, že v tomto je takový zásadní rozdíl mezi náma. A co se týká publika, tak se to určitě promítá i v tom, že na Slovensku jsem taková trošičku opatrnější, myslím si, že si nemůžu dovolit úplně všechno. A v Česku, když prostě prochází pán, že si jde pro pivo, tak já mu řeknu, kam jdeš, víš, nebo tak to, že jsem taková trošku oprsklejší, ale možná je to jenom nějaký můj pocit. Každopádně jo, myslím si, že je tam trošku rozdíl. A veľmi brzo sa opýtam, že máš aj svoju preferenciu toho, kde vystupuješ, alebo je to úplně jedno? Je mi to úplně jedno, já se ráda přizpůsobím tomu, kde hraju a i přesto, že prostě vím, že musím trošičku se přizpůsobit, tak zůstávám přirozená, ale jako je mi to ve finále fakt jako jedno, kam dojedu hrát, já se těším vždycky, takže ať už je to tam nebo tam. No a čo fanúšici, vnímaš, že sú možno práve iní v tom Česku na Slovensku, že keď teda aj vystupuješ a s tým publikom nejakým spôsobom interaguješ, tak či sú... V tomto asi úplně jako nevnímám nějaký velký rozdíl, to ne. Dobre, a povedz mi, skús nejaký taký svoj zážitok možno vypichnúť s nejakými fanúšikmi, lebo určite máš nejakých a pevne verím teda, že sú aj veľmi príjemní, ano, že to nie je nejaká veľmi zlá reakcia alebo nejaká interakcia medzi vami. Tak máš nejakých takých, ktorí ti povedali, že tvoje pesničky ma držia, že keď, ja neviem, som v robote a nechce sa mi už a podobně, pustím si teba dobré mě. Jo, jako určitě mám takovýhle zpětný vazby, spíš když třeba za mnou člověk přijde a řekne mi, že prostě měl těžký období nebo že teďka si prožívá něco takového trošku náročnějšího, tak za mnou přijde s tím, že mu ta muzika pomůže, že mu zvedne náladu. Ale já nemám úplně takový burcováky, že když se mi nechce dělat, nebo jsem ve fitku, takže tě ta moje muzika vyburcuje. To ne, já jsem na takový spíš jako výklus po cestě někde v lese, ale no asi tak. Mne inak tvoja tvorba a celkovo pesničky hrozne evokujú jeseň. A to je vlastne super, lebo ja milujem jeseň. To je moje najľúbenejšie ročné obdobie. Takže vlastne tak vidíš to, tak asi sa to tam tak premieta. Já nejvíc píšu na podzim totiž, ale fakt, já mám jako největší múzu takto v tomto období. Takže vlastne tie albumové pesničky budú také jesené, hej? Že to dobre to aj vychádza teraz. Aj, jo, môže byť. No tak to sa veľmi tešíme, pretože naozaj teraz zrovna je také veľmi melancholické, také upršané, studené počasie, takže to je úplne ideálne, že keď ideš do lesa na tie hríby, tak pustíš si vlastne tvoj nový album. Tak z toho sa teda veľmi tešíme. Čo by si ešte možno, keby máš ten album v úvodzovkách nejakým spôsobom predať niekomu, hej? Tak čo by si ešte možno také dodala takým záverom? Že když člověk možná ani neví, co potřebuje slyšet, tak by to v těch písničkách, co tam jsou, by to mohl najít. Protože je tam třeba skladba, která může působit tak jako vyloženě, že člověk neví kudy kam. A myslím si, že to je taková, jako že nabídne člověku vodítko a možná nějaký třeba rozuzlení.
Potom je tam i pro zamilovaný skladba, která prostě je taková fakt jako vyloženě, ale vyloženě, že o lásce. Pak je tam právě taková trošku radikálnější, kdy si člověk může říct, aha, tak toto je úplně jiný styl textu, než prostě od Anežky znám. Takže je tam z každého trošku, tak jak se říká. A je to fakt jako, řekla bych, že velká dávka emocí. Ať už štěstí, nebo smutek, nebo vztek, z každého tam je trošku. Takže si tam každý najde podle mě to, co potřebuje. No tak my sa veľmi tešíme. A teda pre všetkých, ktorí sledujú a počúvajú, tak 17. októbra vychádza Anežkin nový a vlastne debutový album Buď, miluj. A teda pevne verím, že vám ho predala rovnako ako mne, lebo ja už sa veľmi teším na to, kedy budem môcť tieto skladby počúvať, či už doma, pri tom, ako robím škoricové hniezda, alebo vonku pri tom, ako zbieram huby. Anežka, veľmi pekne ti ďakujeme za to, že si tu dnes s nami bola. Ja moc ďakujem. A ďakujeme, že sme mali možnosť nahliadnúť trošku aj do toho tvojho sveta a do tej tvorby, pretože nevždy má človek to šťastie porozprávať sa s autorom a so spevákom a vidieť trošku aj do tej jeho hlavy. No. Takže za to ti veľmi pekne ďakujem, lebo bolo to aj pre mňa také veľmi očarujúce. A teda tešíme sa na tvoj nový album, nové skladby a takisto koncerty. Ja moc ďakujem. Ďakujeme a vidíme sa opäť.